den, jste nároční. Vítejte ve Šprindlu. Dnes mám pro vás prodej horského apartmánu v zámeckém stylu. Jdeme na to. V Zámecké ulici. A hned vedle zámku. No jasně, ale ve Šprindlu přece žádný zámek není. Tak se tam jdem podívat. Jela jsem s Marcelou a Martou po koncertě autem domů z Vrchlabí. Milí páni, vítejte ve Vrchlabí. Jsme v naprostém centru města a dnes mám pro vás prodej horského apartmánu, který je jenom 50 metrů od zámeckých zahrad. Tak se dívejte. Apartmán se prodává kompletně vybavený. Obrovskou výhodou tohoto prostoru je, že má 45 metrů čtvereční. Je z něho vstup na terasu, na které se to v létě báječně užijete. Celková podlahová plocha bytu je 93 metrů čtvereční. Dispozičně jde o 3+ AK a je k němu privátní parkovací místo. Vrchlabí je strašně oblíbené díky Špindlu, kde jste odsud za 15 minut. Ale Špindl není zdaleka to jediné, co je tady skvělé. Příroda všude kolem. Běžkařská trasa, rozhledna žalí, cyklostezka a golfové hřiště Prosečné. V blízkosti máte autobusovou zastávku, základní amatérskou školu a potraviny. Doufám, že se vám apartmán líbil. Zavolejte mi a podrobnosti probereme osobně. Sledujte mě na Facebooku, Instagramu a YouTube.